Dobrý večer, milí televizní diváci. Podle znělky určitě poznáváte, že právě začíná středeční losování Sportky. Víte, u jakého sportu potřebujete fleret, kort nebo šavli? Pokud říkáte, že jde o šerm, tak máte samozřejmě pravdu. Právě šermu se bude věnovat naše dnešní reportáž. A kdo jiný by o této sportovní disciplíně měl vyprávět než ti nejlepší? A proto jsme vyspovídali přímo bronzové medailisty z Paříže. Možná o tom nevíte, ale ve sportovním šermu nemáme úplně nějaký věk, kdy se může člověk začít. Může začít, když je mu 8, s dětma můžeme začít v 15, když neví co s pubertou, nebo klidně v 50, když si chce plnit sny. A nemáme taky žádný typ člověka, který má být malý, silný, vysoký, dlouhý. Je to úplně jedno, protože šerm je opravdu pro všechny. Ty jsi v konci. Říká se tomu špička. Tak je tam jaký vypínač v tom. To znamená, že když to zmačknete, tak se to rozsvítí. A jde vám to rukavicí, rukávem za zádama do toho signalizačního přístroje. Nemůže to být tak, že se jenom dotknete. Musí to vytlačit 3/4 kila. To je docela velká váha. Tak člověk musí trénovat samozřejmě často, když se to brát jako opravdu vážně. A za mě, když člověk to může samozřejmě brát i amatérsky, takže párkrát do týdne a stačí to a může se na českých pohárech dostat docela vysoko, ale samozřejmě já konkrétně musím trénovat 2x, 3x každý den. Každý určitě někdy vzal klacek do ruky a zkoušel si ten šerm a to je právě ten rozdíl, že nemusíte být profesionální šermíř, nemusíte dělat profi sport, ale můžete si přijít zašermovat s kamarádama a vlastně žít pro ten sport a chodit třeba jednou týdně plnit ten svůj klukovský nebo holčiší sen, takže určitě přijďte šermovat a šermujte všichni. Hned po šermu nás čeká losování, ve kterém hrajete o super jackpot ve výši 132 milionů korun. Přeji vám hodně štěstí. Je 13. listopadu. Notář zkontroloval míčky ve všech osudích a nyní dohlíží na průběh losování. Uvidíme, jakým číslem začneme. 48. 31. 1. 43. Další číslo je 32. 40 a dodatkovým číslem je 14. Připraven je druhý tah. V neděli se dařilo dvěma výhercům, kteří dohromady vyhráli přes 7 milionů korun. Snad na tento úspěch navážeme i dnes. Ve druhém tahu losujeme číslo 12. 29. 18, 41, pokračujeme číslem 1, 39 a dodatkové číslo je 13. Přeji, ať se vám daří i v šanci. V té tradičně losujeme výherní 6-místnou kombinaci. Je to 800-033. Jsme na konci dnešního losování a uvidíme, kolik z vás si uprostřed pracovního týdne udělalo radost. Prohlédneme si tabulku předpokládaných výher. V prvním tahu někdo z vás vyhrává přes 31 000 korun. Ve druhém tahu nejvyšší výhra 50 000. Blahopřeji výhercům a ještě zbývá pohled na super jackpot. Příště s námi hrajete o 136 milionů korun. Přeji vám krásný večer a budu se těšit v pátek. Na viděnou.